Ahoj, vítejte u další epizody. V tomto díle se podíváme na další společnost, která patří na watchlist top podniků pro rok 2021. A tou společností je Taiwan Semiconductor, kterou jsem, myslím, v roce 2019 kupoval jako dividendovou akci. A teďka je z ní ku podivu silná růstovka, která mi táhne moje portfolio nahoru s tím, že tam má největší zhodnocení a to nějakých 240 Současná cena akcie je 136 dolarů a prodává se na New Yorkské borze jako ADR certifikát. Tržní kapitalizace je nějakých 585 miliard dolarů a společnost také vyplácí dividendu ve výši 1,79 dolarů na akci ročně. A také to při této ceně dělá dividendový výnos, který je poměrně nízký 1,28%. Společnost patří do sektoru informačních technologií, odvětví je to výroba polovodičů, takže Semiconductors, má nějakých 48 tisíc zaměstnanců a založena byla už v roce 1987, no a sídlo má samozřejmě v Tajvanu. Ve svém ročním reportu o sobě píšou, že jsou společností, která je čistě zaměřená pouze na výrobu a produkci mikročipů. Oni žádné své mikročipy pod svojí značkou nevyvíjí ani nedizajnují, oni vlastně pouze vyrábí pro ostatní zákazníky, kteří už si ten svůj mikročip navrhnou sami. Jsou tedy největším výrobcem v odvětví polovodičů na světě s tím, že jich vyrábí celkem 10 761 druhů a používají na to 272 různých technologií a to celkem pro necelých 500 zákazníků. A to jsou všechno údaje z roku 2019. Jejich největší konkurenční výhodou je to, že mají největší portfolio technologií, jakým způsobem mohou ty mikročipy vyrábět pro své zákazníky. Při výrobě mikročipů se pohybujeme ve velmi malých jednotkách, jak už napovídá ten název mikročip. Ale už se nevyrábí v mikrometrech, to už je poměrně zastaralé, teďka se pohybujeme v nanometrech a vrcholem tady toho Taiwan Semiconductor je 5 nanometrová technologie. Takovéto mikročipy potom najdete všude možně, ať už je to váš mobilní telefon, počítače, případně nějaké herní konzole, internet věcí, automotiv průmysl nebo konzumní elektronika. Je to vlastně velice jednoduché, vy si vyvinete nějaký svůj vlastní hardware, nějaký svůj chip, ale protože na to nemáte továrny a výrobní linky, Necháte si to tedy vyrobit od Taiwan Semiconductor. Taiwan Semiconductor je lídr ve svém odvětví z toho důvodu, že oni vždycky jsou jako první, kdo přijde s tou novou technologií výroby a také to dělají kvalitně a udržují si velkou důvěru svých zákazníků. Jako své největší zákazníky tady potom uvádí například AMD, Broadcom, Nvidia, Qualcomm, Sony Corporation nebo Xilinx. Tady v tomto grafu potom vidíme rozložení tržeb podle jednotlivých zemí, takže nejvíce Severní Amerika, tam je 60%, potom je Čína 20%, 9% zbytek Asie, 6% Evropa, blízký východ Afrika, 5% Japonsko. Vidíme tu, že největší nárůst, téměř 100% těch tržeb za poslední tři roky, byl u té Číny. Tady potom vidíme rozložení tržeb podle jednotlivých zařízení, takže 49% jsou smartfony, potom 30% jsou počítače, 8% internet věcí a 4% automotiv. Tady potom máme tabulku těch jednotlivých technologií od 0,25 mikrometrů až po 7 nanometrů a jejich procentuální zastoupení. A vidíte, jak se to za ty tři roky mění, že se to spíše posouvá k těm čím dál menším technologiím, tady takhle k těm 7 nanometrům. Na tom prvním řádku v roce 2017 není nic. V roce 2018 už je 9% a další rok 27% u té 7 nanometrové výroby, takže vidíte, že je tam potom poptávka, no a teďka už se vlastně operuje s tou 5 nanometrovou. Jo a s tím vším dohromady potom musí samozřejmě ten Taiwan semikonduktor navýšit výrobu té konkrétní technologie a samozřejmě to potom stojí nějaké peníze takováto investice. Když potom přejdeme na rizika podnikání společnosti, tak oni tady sami o sobě píšou, že jedním z nich je potom třeba nějaká ekonomická nebo finanční krize. Je to jednoduché, pokud lidé přestanou kupovat nové mobilní telefony nebo nové vybavení do počítačů, Samozřejmě klesá poptávka a klesá i výroba a tím pádem i zisky společnosti. Tím pádem je potřeba tu počítat s nějakou cykličností v závislosti na vývoji ekonomiky a poptávce po tom zboží. Dalším rizikem tu jsou potom samozřejmě konkurenční společnosti. Největšími takovými konkurenty mohou být Global Foundries, UMC a nebo také Intel a Samsung. Přejdeme teď na web Seeking Alpha, na profil společnosti Taiwan Semiconductor a jdeme se podívat na finanční čísla v záložce Financials a Income Statement. A jako první řádek tu potom máme tržby, které vidíme, že se meziročně zvyšují, což je dobrá zpráva a dokonce v posledním roce 2020 se nám zvýšily velice pěkně o 10 miliard dolarů a poslední údaj nám to ukazuje celkové tržby 47 miliard. Na řádku net income potom vidíme čistý zisk od roku 2017 do roku 2019 byl stejný, 11,5 miliardy každoročně. V roce 2020 s tím jak šli nahoru tržby, tak šel i ten čistý zisk na částku 18 miliard dolarů. Podobně je na tom řádek EBITDA, zisk před úroky s daněním odpisy amortizací. V roce 2019 to bylo 21 miliard, potom tam byl ten skok na rok 2020 na 32 miliard dolarů. Výplatní poměr dividendy, payout ratio, nám v minulých letech rostl s tím, že v roce 2019 byl 75%, ale tím, jak nám teďka v roce 2020 narostly ty tržby a ten čistý zisk, tak nám ten výplatní poměr dividendy klesl k 50%, což je super. Pokračujeme dále, máme tu záložku balance sheet, což je rozvaha, a my chceme řádek celkové zadlužení společnosti, total liabilities a to je 32 miliard dolarů. Z toho je potom 9 miliard dlouhodobý dluh. Když si potom vyjdeme úplně nahoru, tak zjistíme, kolik volné hotovosti má na účtu společnost a tady vidíme částku 23 miliard dolarů. Pokud bychom si chtěli spočítat poměr celkového zadlužení společnosti vůči vlastnímu kapitálu, total liability total equity, tak nám potom vyjde číslo 0,5, což je vlastně super, my hledáme cokoliv, co je menší než 1. A to jsem do toho výpočtu ani nezahrnul těch 23 miliard té volné hotovosti, kterou mají na účtu, tím pádem by to číslo bylo ještě mnohem nižší. Nakonec tu máme výkaz cash flow. Pojďme se podívat, kolik generují volné hotovosti, což je řádek cash from operations. Zase poslední tři roky, to znamená od roku 2017 až 2019, Stejné hodnoty, kolem 20 miliard dolarů. No a s tím, jak nám loni vyrostly ty tržby, tak samozřejmě se to projevilo i tady na tom cashflow, které vyrostlo ze 20 miliard na 29 miliard. Další věc, která by nás tady měla hodně zajímat, tak to je potom ten řádek hnedka potím. Capital expenditure, což jsou kapitálové výdaje, to znamená kolik společnost vydává na nějaké svoje investice, rozvoj. No a vidíme, že to nejsou zrovna malá čísla meziročně, tady v roce 2016 to bylo 10 miliard, v roce 2019 15 miliard a teďka je to 18 miliard dolarů. Tím se ale nenechte odstrašit, je to normální, protože oni musí dát do provozu ty nové výrobní linky na ty nejnovější technologie, aby mohli pro své zákazníky potom vyrábět ty nejlepší čipy. Tam v tom grafu jsme viděli, jak se za poslední dva roky navýšila obrovský ta poptávka po těch 7 nanometrech. Samozřejmě v budoucnu tam budeme hrát těch 5 nanometrů, takže ten Taiwan Semiconductor prostě do toho musí zainvestovat, aby bylo na čem vyrábět. Takovouto investicí je například oznámení o otevření nové továrny na výrobu čipů, která bude umístěna ve Spojených státech v Arizoně a celkem mi to bude stát 12 miliard dolarů. Je to součástí jejich strategie, aby nebyli tolik závislí na Číně a samozřejmě také tam přispějí novými pracovními místy, nějakých 1600 pracovních pozic a bude se tam hlavně vyrábět především ta nová dokonce 5 nanometrová technologie. Když se vrátíme zpět tady na rozvahu, tak to vidíme na řádku dlouhodobého zadlužení. Ten dlouhodobý dluh se meziročně snižoval, až v roce 2019 byl na 800 milionů dolarů. No a potom v roce 2020 si půjčili peníze a vyšplhal se na 9 miliard. Takže to byly peníze, které právě byly určené na tu investici do té továrny v USA. Dole mě potom zajímá řádek free cash flow per share, tedy kolik volné hotovosti připadá na jednotlivou akci. Tady vidíme, že je to částka 0,43 dolarů. Takže pojďme teďka na záložku dividendy a podíváme se, kolik je ta dividenda. A vidíme, že je to 1,79 dolarů, tudíž dividenda není pokryta z volného cash flow. Výplatní poměr payout ratio nám tu potom ukazuje 45%. Je to bráno z čistého zisku, ale z volného cash flow ta dividenda pokryta není. Nicméně, já bych se toho nebál, je to hlavně proto, že oni dělají ty velké investice, které do budoucna přinesou určitě mnohem vyšší cash flow. Já jsem si tady ještě otevřel jejich prezentaci s výsledky za čtvrtý kvartál. A tady se potom píše, že provozní cash flow je 822 miliard, jenomže je to bráno v těch tajvanských dolarech. Kapitálové výdaje vidíte, že jsou 507, a volné cash flow je potom 315, a cash dividend, dividenda v hotovosti 259. Takže podle toho, co se ukazuje tady, v tom jejich výsledku za čtvrtý kvartál je ta dividenda potom z toho volného cash flow pokrytá. Taiwan Semiconductor svoji dividendu ještě nikdy nesnížil. Jenomže tady máme graf dividendové historie, který je trošku matoucí. Za prvé, dividenda tady v minulosti byla vyplácena jednou za rok a protože je vyplácena v tajvanských dolarech, tak samozřejmě je to tady přepočteno kurzem na ty americké, proto je možné, že se nám to tady rok od roku trošičku může měnit. Tady potom vidíte docela pěkný růst už od roku 2015, 2016. A tady ten propad, to znamená, že přišli z modelu tak, že vypláceli dividendu jednou za rok na kvartální a tady už to potom vyplácí kvartálně každý čtvrt rok. Pokud by nás zajímal graf dividend yieldu historického dividendového výnosu, tak po většinu času se ta akcie prodávala tak, že ten dividendový výnos byl dejme tomu kolem 3%. Tady je potom ten přechod na ten kvartální model, takže nám to tady rozházelo ten graf, ale s tím, jak teďka vystřelila cena akcie nahoru, tak nám ten dividendový výnos klesnul na 1,28%. Proto, abychom viděli, jak ta dividenda roste, je asi lepší jít přímo na webové stránky společnosti do sekce pro investory. Vidíme tady v minulosti, v roce 2015 byla dividenda 6 tajvanských dolarů, pak 7, pak 8, pak se přešlo na ten kvartální model, no a za poslední 4 kvartály, za poslední rok už je to 10 dolarů dividenda. Znovu připomínám, jedná se o tajvanský dolar, pokud bychom chtěli americký, je to nějakých 1,79, dejme tomu. Pokračujeme dále na založku value, poměrové ukazatele, kde se můžeme přesvědčit, že při této ceně je společnost Taiwan Semiconductor a její akcie předražená. Price to earnings velice vysoké, přes 30. Price to sales je myslím kolem 12, price to book 8 a price to cash flow tady máme také 20. Takže opravdu aktuálně předražená akcie za tuto cenu. Zajímají mě také odhady analytiků pro růst tržeb a zisků pro další roky. Takže to nám píšou tady v té tabulce Earnings Estimates. A tady máme zisk na akci Earnings per Share, který nám bude meziročně růst podle odhadu kolem 20 nebo 16 A u těch tržeb by měl být meziroční růst také nějak kolem 15, možná 16 A jenom doplníme informace o ziskovosti, tabulka Profitability. A tady se podíváme, jaká je hrubá marže, to je 53% čistá marže, potom vynikajících 38%. Pojďme si tedy teďka určit nějakou tu vnitřní hodnotu, tu skutečnou cenu té akcie, abychom věděli, za jakou cenu ji potom nějak rozumně nakoupit. Můj požadovaný roční výnos je 10%, tady v tom řádku discount rate, a zase tu mám tři možné scénáře budoucího růstu. Je to tedy brané ze zisku na akci Earnings per Share údaj 3,4 a já tedy očekávám, že během následujících pěti let by ten zisk mohl růst kolem 14% meziročně a potom by mohl zpomalit na nějakých 10% po pěti letech. Já jsem si ho nastavil trošičku konzervativněji, než je například tady v tom odhadu analytiků, kteří tam předpovídají 20 a 16%. Já se radši Držím trošičku při zadu a zvolil jsem 14 a 10. Pro nejlepší scénář jsem zvolil 16% a potom zpomalení na 10%, a pro ten nejhorší možný scénář jsem nastavil 10% následujících 5 let a potom zpomalení na 7%. Z toho všeho mi potom vyšla výsledná hodnota 96,33 dolarů, takže já jsem to zaokrouhlil na 96%. No a samozřejmě my tu akci chceme koupit s nějakou slevou, s nějakým bezpečnostním polštářem margin of safety, takže 10% sleva by znamenala nákupní cenu 86 dolarů a 20% sleva by potom znamenala nákup na cenovce 76 dolarů. Když se potom podíváme na graf vývoje ceny akcie za poslední rok, tak v současné době je samozřejmě dražší, ale naposledy těch 96 dolarů tu vnitřní hodnotu dosáhla někde, někde, na konci listopadu 2020. Předtím byla samozřejmě ještě o něco levnější. Ale v současné době bych ji tedy nekupoval, spíš bych si ji dal na nějaký watchlist a sledoval, pokud se nepropadne cena akcie a dala by se potom koupit levněji. Můžeme ještě nahlédnout do nějakých slajdů za čtvrtý kvartál roku 2020. Tady potom máte v tomto koláčovém grafu rozdělené tržby podle těch jednotlivých technologií. Tady vidíte, že ty nejmenší 7 nanometrů mají 30% a teďka už těch 5 nanometrů má dokonce 20%. Tady zase mají tržby rozdělené podle typu zařízení, pro které se vyrábí ty chipy, takže smartphone, osobní počítače, internet věcí, automotiv a nějaká data and communications equipment, vybavení pro data a komunikace. A tady vidíte meziroční rozdíl oproti tomu předchozímu kvartálu v minulém roce. Jak se to měnilo? 13% nárůst smartphonů, 14% pokles počítače, ale 27% nárůst automotiv a 29% to data and communications equipment. Tady potom máme kvartální cash flow. A důležitý je ten poslední řádek volné cash flow, které je 170 miliard těch tajvanských dolarů. A co je pozitivní, tak to je fakt, že to volné cash flow je už po vyplacené dividendě. To vidíme tady. Takže už je dividenda bez problémů pokryta z volného cash flow. Nicméně, když se podíváme o rok zpět, na čtvrtý kvartál 2019, tam vidíme, že volné cash flow bylo 32 miliard, je to tedy podstatně méně, cash dividenda vyplacená byla 51. Jo, takže tady ta dividenda nebyla pokryta z volného cashflow, ale letos už bez problémů je. Tady se potom srovnává rok 2020 s tím minulým. Na prvním řádku vidíme tržby, tady je to v miliardách dolarů a vidíte, že meziroční růst je 31%, tady je třeba zisk před zdaněním, ten vyrostl taky o 50%, zisk na akci také 50%, provozní cash flow růst 33%, kapitálové výdaje, ty nám vyrostly o 10% a volné cash flow dokonce o 100%. Tak. Taiwan Semiconductor je podnik, který rozhodně patří na nějaký váš watchlist top společností. Tam ve své výroční zprávě tvrdili, že snad vyrábí 52% všech čipů na světě, jenom oni. Nevíme, jestli je to pravda, ale to, co umí dobře, tak to je být jedničkou v tom, kdo e, dobře zavede ty nové výrobní technologie, ať už to je 7 nanometrů, 5 nanometrů, nebo možná ty 3 nanometry do budoucna. Vždycky je tu nějaké riziko konkurence, nicméně myslím si, že Taiwan Semiconductor je teďka na tom aktuálně nejlépe a nechává konkurenci možná i daleko za sebou. Cena za jednu akci se mi zdá možná zbytečně vysoká. Kupoval bych ji, dejme tomu, kolem té stovky a níž, hm, ideálně třeba 90 nebo 80 dolarů, když by se to povedlo. Ok, já si myslím, že takhle by to bylo k dnešnímu dílu všechno. Taiwan Semiconductor určitě vynikající top společnost, která patří na váš watchlist, nicméně bude potřeba počkat na nějakou korekci, abychom ji mohli koupit za nějakou rozumnější cenu. A nezapomínejte na to, že také vyplácí dividendu. Já bych vám tímto poděkoval za pozornost při sledování dnešního videa, mějte se hezky, dejte like a také odběr kanálu a uvidíme se u dalšího dílu. Ahoj! Na závěr bych chtěl upozornit, že všechna videa na tomto kanále v žádném případě neslouží jako investiční doporučení. Všechna videa zde jsou tvořena jen a pouze pro vaši zábavu. Zde máte některé možnosti, jak finančně podpořit videotvorbu tohoto kanálu. Podrobnější informace najdete vždy dole v popiscích videa. Jakýkoliv dotaz můžete směřovat na můj e-mailovou adresu, taktéž v popiscích videa. Děkuji za pozornost a uvidíme se u dalších dílů. Hodně štěstí při budování vašeho bohatství!